Pomsta je sladká. V práci každý z vás má hodný anebo špatný kolegy. My se teď podíváme na ty špatný. Víc o nich ví Klára. Kláro, ahoj. Ahoj, Vládě. Ahoj, ahoj. Tak pověde, jak to je, prosím tě, s tou tvojí kolegyní. Prosím tě, my máme právě kolegyni, jmenuje se Jitka, a ta vždycky, vždycky na konci roku, kdy jsou uzávěrky a všichni možný prostě daně a takovýhle, hele, ona se vždycky hodí marot. Teď práce jak na postele, my tady prostě s proměnutím padáme na hubu, jsme tady od rána do večera, odměny za to žádný, prostě tu její práci si musíme rozdělit. Ona to dělá každý rok tohleto, jo. Vždycky, leden, bolí, záda, to je vždycky tak na 2 měsíce. Hotovo normálně. Normálně bychom potřebovali, aby si ji nějak pomstil, protože tohle to už není možné, ale to fakt každý rok takhle opakuje. Dobře, tak já to zkusím. Kláro, vydrž na telefonu, ano? Díky. No, halo. No, dobrý den, tady Baráček, mluvím prosím vás s Jitkou. No, u telefonu, no. Ještě jednou dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, neruším vás teďko? No co je, povídejte. Takhle, já jsem na vás dostal tip, že byste jako potřebovala pojistku, jo? No, to ne. Ne, poslouchejte mě, určitě to byl váš dobrý známý, no, když moment, na vás... No, moment, co ode mě chcete, co potřebujete? Proč mě voláte? Poslouchejte mě, já bych pro vás měl opravdu zajímavou nabídku, jo? Co je, vy jste nějaký pojišťovák nebo co? Pojišťovací agent, ano, ano. No, tak to ne, to klidně, to můžeme ukončit. Ne, poslouchejte mě. Nemám zájem. Poslouchejte mě, vydržte, jenom mi věnujte minutku, tohleto jako prostě není závazný to, co jako spolu budeme řešit, jo. Poslouchejte mě, nebuďte v tomhletom směru hloupá. Prosím vás, uvědomte se, s kým se bavíte, já nemám zájem. Ne, vážně, podívejte se, tenhle ten stát vám jako moc krásný důchod nenadělí, jo, co si budeme povídat, to víme všichni. A přece nebudete v tomhletom směru vůbec hloupá, jako, když na sebe nebudete myslet. Hele, mladej, klidně se, s kým si myslíš, že se bavíš, přestaň mě říkat, že jsem hloupá. No, poslouchejte, a hodně rychle. Ne, poslouchejte mě, byla byste hloupá, kdybyste to položila teďko. Hele, já... tak dost, frére, kdo ti dal na mě vůbec telefon? Já vůbec nemám zájem bavit se s nějakým blbečkem, který tady ze mě bude dělat hlupáka, prostě neexistuje. Tyhle ty tvoje pindy si nech pro někoho jiného. Ale poslouchejte mě, už já, už nemáte moc času, jako řekněme si to upřímně, jako. No prosím, hele, co si vůbec myslíš, mladej, že ti tady po nějakých těch tvých kecách něco podepíšu? Ne, poslouchej mě, poslouchej mě, jo. Jo, pozor, panáčku, tak my si už i tykáme. No ne, poslouchej mě, ty hitparádo. To jsou mě novinky. Ne, poslouchej mě, hitparádo, co čekáš, jako, že budeš mít jako se nějak skvěle? Hele, jestli nehejbneš tím svým zadkem, tak budeš mít důchodu akorát kulový. Ty vole, a dost. A dost tohle. Dej mi svoje jméno, z jaký seš pojišťovny a hodem. A dělej, takhle to já nenechám. Neposlouchej mě, poslouchej mě. Urážet. Hele, když se budeš flákat na oko házet se marot, tak jako prostě si moc nenašetříš, jasný. Tak poslouchej, kamaráde, dej sem okamžitě číslo a jméno, odkud voláš, dělej z jaký pojišťovny. Z tebe, panáčku, já udělám nezaměstnanýho, co to je tohle? S kým si myslíš, že se bavíš, co to je za jednání? Dělej, ti říkám to jméno, dělej. Pomsta je sladká. Ale, tak když jsi tak rozjetá, tak já ti tak něco povím. Cože, co je to, kde je to? To tady Klára Sučetního, to jsi teda fakt frajerka, hodí se takhle maro. Cože, co to je tohle, co to je? Poslouchej, tohle to je pomsta za to, jak se na nás každý rok vždycky vyslákej, vždycky se hodí. Počkej, Klára, ty jsi blbá, ne, počkej, ty vole, co blbneš. Já mám na to papíry, co si myslíš, já jsem byla u doktora, já jsem tady nic nevymýšlil. Prosím tě, nekecej, tady takovýhle blbosti, tady děláš takovýhle scény, nějaký tvý záda, děláš to každý rok, jako už toho máme všichni dost. Ty vole, počkej, to přeháníš, ne, už jako. Jak přeháním? Co to je? Jaký, co to je, prostě děláš to každý rok, tady ty tvý bolesti záp, papíry od doktora, jako nezlobce, máme tě propouknutou. Ale jako jaký nezlob se propouknutou, co to máš, kdyby tebe bylo vytáhla, to by se předivila. Ale to je to trapný normálně, ty si jako myslíš, že my tady nevíme, že tady chrápeš vedoucím, ty bys tím neplatil, tady s tebou dávno to si tě ještě najdu a rozhlubu, to ti garantuju. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.